My tady točíme reklamu dneska pro Penny, kterou brzo uvidíte. A samozřejmě máme kroužkování, takže musíme kroužkovat. Poprosím. Dobrý den. Dobrý den, svoji asistentku, aby nám ukázala, co tady dnes máme v fakci. Ano, tak to jsou bramburky. Tady to je katka. Tady to je sýr. Sýr. Tady to jsou vruby. Vruby, ano. Vruby. Okurky, šunka, samozřejmě pivo, džus. Papír. Je, hele, Jarmila. Tomu někdo chybí, pojdeme hledat. Hinku, Viléme, Jarmilo, Hinku, Viléme.